Ta motivace, proč sem jít, to je asi opravdu jako vyloženě ideologická, boj slabšího proti mnohem silnějšímu soupeři, který útočí neprávem a nemělo by jim to projít. Já tady mám na starosti v jednotce převážně práci medika v naší rozvědné grupě a v boji vlastně mám na starosti přípravu a péči o poraněný, tak aby jsme je co nejrychleji zajistili jejich funkce a dostali je vlastně z té bojové zóny. Evakuace je obtížná hlavně proto, že jsme pod nepřetržitým dohledem dronů a i elektronický boj Rusů je na vysoké úrovni. To znamená, že jsou velmi rychle schopní dešifrovat naší komunikaci a víceméně znát, co se na té linii děje. Oni vědí, že my tam máme poraněnýho, jakmile se to dozví, tak jejich strategie je vlastně si počkat, až přijde ten evakuační tým a začnou po nás pracovat artilerií, případně něčím ostřejším, jako je tank. A v současnosti máme nejvíc poraněných, nejvíc mrtvých při evakuaci poraněných. Oni to mají postavený velmi odlišně od nás, my se snažíme zachránit každýho, pokud je to možný. Oni spíš ty poranění tam nechají a třeba je seberou potom v noci, když ten člověk ještě přežije. Vlastně před pár dny jsme se vrátili z mise, kde jsme já i můj buddy málem zahynuli. Vlastně jsme odvedli tu práci tak dobře, že po nás začali pracovat silně. Zničili jsme jim jeden Lancet, což je kamikaze dron, poměrně nákladný. Nade mnou byli dva, takže jednoho jsem takzvaně zaděmoval, to znamená zarušil. A druhý visel nade mnou, tak mi to přišlo divný, tak jsem radši šel oslavit to jedno úspěšné zarušení, protože ono to není tak jednoduchý, jak si člověk představuje. A zašel jsem vlastně do blindáže, dal jsem si sušenku a během chvilky tam vlastně byl velmi přesný přílet první na tu pozici. Tu kompletně zničili tam, kde jsem stál před tou minutou. Přece jenom, když pracujete v takhle, jak to říct, krizovém prostředí, pod takhle silným tlakem, tak vás to nějak poznamená negativně i pozitivně samozřejmě.